Jak říkáš, to uvidíš, tomu neodoláš, to prostě nejde. Tak jo, hele, já už teď musím letět, já ještě něco mám, tak jsme domluvený, jo? Tak zítra, čau. Měj se, ahoj. Bertíčku, kde jsi? Bertíčku, poběž k paničce. No tak Bertíčku, poběž k paničce. Bertíku, kam jsi se zaběh? No tak Bertíku, pojď k paničce, pojď na buštíka. No tak Bertíku, pojď k paničce. Berte k noze, Berte, okamžitě vylez a pojď sem. Berte, no jak chceš. A večer na televizi zapomeň. Alberte, to bylo naposledy, co jsi se zaběhl. A budeš chodit s vodítkem. Jak jsem řekla, večer na fotbal v televizi zapomeň. Jak si to vůbec představuješ? Co si o sobě myslíš? To si doma ještě povíme, to se těš. A nezdržuj, jdeme.